vítám vás nového videa. Mě se vypnul mobil a řekl jsem vám, že to natočím znova. A jak jsem vám slíbil, že se sejdem tady na tři čtvrtě to, tak já jsem vylez až sem. A je tady furt se mnou Dave. A takhle vypadají ty čertovy hlavy zblízka. A my půjdeme nahoru tamhle. Jo, a chci říct, že já už nenatáčím, protože jsem se na to video chtěl kouknout. A místo toho, aby jsem si dal upravit, aby jsem si to dal do sebe, tak jsem si to smazal. Jo, takže Dave si to smazal. Omylem. Omylem. A můžeme jít den, Dave. Kudy půjdem? Tam, kudy to je. OK. Tady to je těžší, protože tam to je hodně lehčí. Tyvo, jak se tady může... Aha, no. Tak ty vole. Cože? Co? Takže to zkus? Takhle. Že akorát v těchto gumových botech. Já vím, ale já chci. No dobře. Protože já jsem se potřeboval zachytit rukou. No. A jdeme furt nahoru. Stoupáme. Vole. Hop. No. Kurva. Přeskočíš to, Dave? Tak zkus to. Můj lápra, ty dvě, že to nepřeskočím. No, takže Dave se bojí. A můžeme to přeskočit? Kurva. Jsem si málem zvrtnul koník. Ještě jsem měl hlist. No. První vylezeme někam sem. Tady to je strašidelný. Přeskočíme. Jau. Jo, chci něco říct, že tady je B, L a S. Vidíte to, že je moje příjmení. Máně jsem slavnej, na čertově hlaví. Ty vogi, co já ještě nepovím. No, takže slízáme tahle sem. Je to celkem strašidelný. Kdybyste spadli, tak jste okamžitě mrtví. Musíte, koukejte, jaká to je výška. To, ty vole, to je víc než 60 metrů. No, teď přeskočíme tohle. Hop. Tady si dáme pauzičku. No. A koukejte na tu pěknou na stráně. Tady na. Já vám to přiblížím, kde vidíte takhle školku, tamhle. Vidíte? Tu se byl můj fotr, Mizer. No a tamhle jsou ty bytovky. No. No a tamhle jsou nějaký domy u lesa. No a ten bazén mě na té školce nejvíc pobavil, ty hugy. Tam jsem chodil toho furt každý den, když jsem byl ještě ve školce. No. A já vylezu tohle horem. A pak vám řeknu, nebo hovno, já vám to natočím, jak vylízám, abyste mi vůbec věřili, že tady přeskaku. No. No, vole, vole. Takže my to tady přeskočíme, Dave tamhle chodí a jdeme na skok. Cože? Já to tady radši sejdu, protože jak jsem si narazil ten kotník, mě to celkem bolí. No a pro toto video by to asi bylo vše. A čus, pozdrav. Jo, on pozdravil Krken, takže čus.